tu hledám ten náš let do Emirátů. No a já jsem zjistil, že máme 3denní přestup v Budapešti. Tak tím pádem vítejte u vlogu z Budapešti. Když vidím to počasí tady, tak je asi nejvyšší čas odjet. No opravdu jsem si s tím počasím moc nepomohl, teď tady začalo ještě pršet. Mrholy teda. Teď už jenom čekám, kdy přilítne ten Harry Potter na tom koštěti. No, tak dneska už se udělalo krásný počasí. A nebo ho vidím jenom líp po těch 6 pivech včera. Tak tady se architekt vyřádil, hezká kombinace. Už druhý gulášek, tentokrát hovězí. Trochu zarostlejší památník vítězství nad druhou světovou, evidentně si toho vítězství dost cení tady. Tak pro změnu řízek. Trochu netradiční langoš v burgeru, nebo langoš burger. No takhle zakončujeme naši maďarskou party. Tak na zdraví. Krásný krátký výlet po Budapešti končíme. A teď hurá za teplem.